Bonjour, dobrý den. Když jsme se pustili do projektu Malého prince, přišlo mi to jako fascinující nápad. Především proto, že malé dítě ve mně si vzpomnělo, že četlo Malého prince jako malé a pak ho objevilo v něm další věci. A bylo pro mě skvělé, že jsem mohl toto sdílet s širokým publikem. A spojení s klasickými hudebními skladbami, krásnými kusy klasické hudby, umožnit předvést je dětem i dospělým, to jsem považoval za pozoruhodný nápad. To, co se často říká o Malém princi, je, že je to kniha napsaná pro děti, ale určená pro dospělé. A myšlenka projektu byla udělat totéž s hudbou, tedy přinést něco dětem, objevit pro ně jejich hudební svět, úžasný text, ale také oslovit jejich rodiče a dospělou veřejnost s myšlenkou, že každý by mohl najít to své, každý by mohl najít různé emocionální rezonance. A to je podle mě zvlášť zajímavý nápad. Jako Francouz jsem považoval za zajímavé možnost představit české veřejnosti díla francouzské klasické hudby, která jsou možná zde trochu méně známá. Myslel jsem si, že by to mohlo přinést novou perspektivu a obohatit hudební scénu. Samozřejmě všichni myslíme na Debussyho, všichni myslíme na Ravela, všichni myslíme na úvodní Allegro od Ravela, což je naprosto fantastické dílo, která trochu připomíná poezii, což je podle mého názoru velmi poetické a umožňuje prožívat širokou škálu různých emocí. Je to příklad hudby, kterou považuji za docela fascinující. Podle Jana Sebastiana Bacha je hudba prostředkem konverzace mezi duchem a Bohem a vyjadřuje hlubokou duchovní dimenzi jeho tvorby. Myslím, že prostřednictvím tohoto projektu, výběrem krásných hudebních skladeb a krásného textu, nám to umožňuje dotknout se zajímavé emocionální dimenze publika a skutečně jim přinést opravdový zážitek, bez zbytečností, pouze se zaměřením na krásnou hudební skladbu a krásný text.